sami, ne? Tady mě to nikoho nezajímá. Který? Do? Tady máš. Já to poznala. No, a budete koukat oba. Já už mám myšlečce. Tak já vám to zapálím. Pozor. Nehořlavá svíčka. Jo, já budu radši ten. Já to taky. 4. Když mám koukat. Kolik je vám let vlastně? Teresko, kolik je? 6. Ty, a Jonáši, tobě? 8. Paráda. Vždycky on je v tom je ten zubač. Jste hoře. Tak, a pokud se spokává někdo jiný. Ještě. Ne, to nechce fakt za mě. Jo. Jíte to? Listí, už je podzim. Jíte to? Jo, to můžeš snít. Výborně, tak se do toho Já tady někomu upadly zuby. Okay. Já se vezmu Hele, a lístek si radou, hele. Vy jste normální kozy. Opadali. Ty kačky jsou Kytkužrouti. Jíložrouči. Ty kytky jsou moje. Já si myslela, že ochutnám. Byla nahoře jedna. Mamina? Mamina? Je, děkuju. No to dotaje. La. Výborná. Teď mám, dej si tě ochutnat, jo? A nebo mám vše. Já dám tady strejt, než to uválím. Já už jsem měla trošku, děkuji. Dobrý. Nějaký papír. Tak to nakrojíme. Je to hrozně dobrý, to jsem nečekala, já myslela, že to má jako cukrový jenom. Jo, tohle taky vyndat? No. Jo, to já takhle běžně peču každý večer. Je. To já neumím. Jak si ten nápis? Musíte Já nápis. to dám radši takhle. Leží to. Abych chtěl taky ten nápis. Jo, Tak, já taky. Já taky. Já chci nápis. Já ten nápis, to je docela to. Já chci taky nápis. Poprava, jo. Já chci taky nápis. Já mám nápis. Ne, taky nápis. To nejde, on se roztéká už. Kdybychom rozpůjil a on se fakt roztéká, ale prdlaj. Já chci taky nápis. Já mám nápis. Já taky. Ještě je tam napsáno. Je tam napsáno bylo. No to je to jeden. Jonáš a Tereska. Ježíš, to teda jsem zase ztratila míru. Jakýho míru? Ale někdo neměl. Čau. Ahoj. Čau. Koukli jsme to bez vás. Jo, nevadí. Ahoj, Niky. Já toho chci. Hele, Jonášku. Ty? Teresko, přijďte si, onem, tamhle. Pozdě. Utíkej. Pozdě. Už je řekneš. Ty vytáhni, jo. Proč? Hele Jonáši, já ti udělám teď solovou fotku s dortem. Ne, už někdo. Hezky. Sundej si ruce. Jonášku, nešlo by to jinak trochu?